Pozvání na rozhovor do pořadu Eva Talks přijala odvážná slečna Věra Stejskalová, která zažila domácí násilí a nebojí se o tom mluvit, ale hlavně také autorka knížky Co by bylo, kdybych se přestala bát. Ahoj Věru. Ahoj Evi, moc děkuji za pozvání. Já jsem přemýšlela, jak ti představit, protože ty sice nejsi žádná vrcholová manažerka nebo známá osobnost, přesto jsi silná žena, která něco zažila a v posledních letech si, řekněme, prošla i docela velkou transformací. Co k ní vedlo? Já myslím, že vlastně ta transformace započala tím vztahem, kterým jsem si prošla a který doprovázelo to domácí násilí. Ačkoliv možná tam jsou ještě nějaký 3 roky po tom vztahu, kdy jsem se v tom spíš plácala, než abych s tím něco dělala. A po těch 3 letech jsem se pak rozhodla jít na terapie a řekla jsem si dost, že už tímhle tím způsobem nechci žít. A tam asi započala ta moje transformace. Uhum. A terapie je něco, z čeho někteří mají strach. Někteří si třeba myslí, že nejsou dostatečně nemocní na to, že by to potřebovali. Někteří k tomu nemají odvahu. Jak se ty dostala na terapie? Někdo tě navedl? A kde jsi sebrala odvahu tam jít? To je zajímavá otázka. Moje nejlepší kamarádka Nela se mnou prožívala celou tu situaci. A vlastně 3 roky jsme spolu, po ty 3 roky jsme spolu žili ve spolubydlení, takže vlastně viděla, co se mi děje a jak jako špatně jsem to zvládla a jak se to se mnou táhlo a jak jsem se cítila hrozně prázdná. A hodněkrát se mnou o té terapii mluvila a já jsem si to možná ani nechtěla přiznat, protože podle mě spoustu lidí si pořád myslí, že terapie je fuj a že na terapii chodí jenom slabí lidi. A začal covid a vlastně je vtipný, že díky tomu covidu já jsem se k těm terapiím dostala přes stránky HEDEPY a tam jsem vlastně si říkala, dobře, tak já to zkusím online. Zkusím jít na tu terapii online a uvidím. Prostě zkusím si první sezení a uvidím, co to se mnou udělá. A vlastně po tom prvním sezení já jsem si s tou terapeutkou svojí soucí jako sedla a vlastně jsme začali se vídat na pravidelné bázi. A ten strach jako odešel, ale je pravda, že jsem se k tomu musela dopracovat. Mm-hmm. Kdybys mohla vrátit čas, změnila bys to nějak, že bys třeba terapeuta vyhledala dřív? Určitě, šla bych k tomu terapeutovi hned, anebo hned potom se ten vztah skončil, případně možná už, když jsem byla v tom vztahu. Mm-hmm. A pro lidi, co třeba s terapeutem nemají zkušenost, dokážeš upřesnit, co si pod tím představit, protože pro mnoho lidí třeba terapeut, psycholog, psychiatr, on to splývá. Mm-hmm. Co si představit pod pojmem práce s terapeutem? Mm-hmm. Já, abych pravdu řekla, tak já úplně neumím vymezit ty termíny. Vím jenom, že psycholog je člověk, který k tomu má vysokou školu a má nějaké ty atestace. Jaký je v tom vyloženě rozdíl, nevím. Nicméně práce s terapeutem, u mě to vypadalo tak, že jsme měli prostě 50-minutový sezení, co 14 dní. Na té intenzitě jsme se vlastně domluvili na té první hodině, při tom prvním setkání, taková nultá hodina. A vlastně jsme si většinou sedli a jenom jsme si povídali. A ono to záleží. Já jsem třeba hodně upovídaná, takže já jsem celých 50 minut většinou mluvila a na ty věci jsem si tak nějak přicházela a jenom mi ta Lucka jako pokládala ty otázky, aby mě nasměrovala. Jiní lidi to mají tak, že jim to trvá, než se někomu otevřou, takže hodně záleží. Uhum. Ona i ta tvoje knížka v podstatě vznikla z tvých každodenních možná terapeutických zápisků. Co tě vedlo k těm zápiskům a kde se pak objevil ten nápad vydat to jako knížku? Já jsem vždycky ráda psala a ačkoliv jsem na čísla, protože vlastně pracuju v auditu, tak když jsem potřebovala tak nějak stlumit ten svět okolo sebe, tak jsem si vždycky sedla, vzala jsem si telefon a psala jsem si poznámky. A ta knížka vlastně začala vznikat tak, že jsem vždycky, když jsem jela v tramvaji do práce, tak jsem si prostě něco psala. Tak nějak ty věci, co byly v mý hlavě a co jsem měla pocit, že ze sebe jako chci dostat ven. No a tak jsem si tak nějak psala a najednou těch textů bylo hodně. Mm-hmm. A tak jsem začala sdílet se svýma kamarádkama. A vlastně možná díky tomu přišel i ten nápad, pojďme to vydat jako knihu, protože by to mohlo někomu dalšímu pomoct. Mm-hmm. Hezké. Ty v té knize jdeš v podstatě z kůží na trh. Zažila jsi domácí násilí. Co jsi zažila, že tě to dostalo až na to úplné dno? Uh-huh. Já si myslím, že každý, kdo má tu zkušenost, tak podle mě, co jsem já se bavila s těma lidma, co tu zkušenost mají, je dost podobný ten nástup toho domácího násilí, kdy
ze začátku se vlastně nic moc neděje. Člověk se zamiluje, většinou je to, já bych možná ani neřekla, že to je láska, ale spíš bych to označila jako, že je to taková malá závislost. A v momentě, kdy člověk je tak nějak už chycený, tak se začnou objevovat takový první náznaky. Ať už je to nějaký fyzický násilí, nebo je to nějaký schazování, šlapání po sebe vědomí. A vlastně postupem toho času se to stupňuje a stupňuje. A ten člověk začíná mít pocit, že je v tom jako svázaný, že jde ode zdi ke zdi, že něco dělá moc nebo něco dělá málo a najednou neví, jak to má dělat. Já jsem měla strach chodit nakoupit, protože zvála, že to pokazím. Až jako takovýhle absurdity se děly. Nebo jsem třeba přijela k rodičům, kterým jsem o tom teda v té době vůbec neříkala, ale přijela jsem a jenom jsem jim říkala, že mám pocit, že bych se měla změnit, protože jsem strašná. A dostane se člověk do takové situace, že má pocit, že si to zaslouží. Že vlastně chudák ten člověk, co se mnou žije, že se mnou, že musí žít s někým takovým, jako jsem já. Že já jsem opravdu měla pocit, že to, co se mi děje, si zaslouží, protože jsem opravdu hrozný člověk. A kde se ta myšlenka vzala? Nebo to byla myšlenka, co ti bylo ta protistrana? To bylo přesně to každodenní ponižování. Ty jsi zase něco udělala špatně. Ty jsi, co mi to přijde vtipný teď, ty jsi neosolila rejži. Ty jsi odešla a nechala si položenou věc na skřínce. Ty jsi prostě úplně k ničemu. Já tě nenávidím. Já vůbec nevím, proč s tebou jsem. Spoustu sprostých slov, jakože bylo to takový denodenní teror. A bylo to nejen doma, kdy jsme spolu byli, ale bylo to přes SMSky. Bylo to žárlení. Já jsem prostě v té době pracovala přes noc a studovala přes den. A chodili mi zprávy, že ty nejezdíš do školy, ty máš určitě někde někoho jiného. A já jsem se snažila jenom dokazovat to, že nelžu a že mám pravdu. Takže vlastně já jsem v jednom kuse měla strach, protože jsem jako musela někomu dokazovat, že to, co dělám, opravdu dělám, ale ta druhá strana mi to stejně nevěřila. Takže bylo to jako psychicky opravdu náročné. A bylo to jenom psychické domácí násilí nebo i na fyzické došlo? My jsme tam měli i tu fyzickou stránku domácího násilí, ale ona ta fyzická bolest přebolí docela rychle. A já musím říct, že to fyzické násilí jsem si zpracovala vlastně hned, ale to psychické násilí to trvalo hrozně dlouho. Mm-hmm. A jako ve své podstatě ono to úplně nezmizí. Oni ty šrámy na té duši zůstanou a takový ty různý asociace, co člověk jako, to se prostě stává. Mm-hmm. Jak dlouho jsi v tom dokázala být nebo žít? 2,5 roku. Mm-hmm. A co se pak stalo, že vlastně najednou si dokázala, nevím říct, dost, nebo jo, dokázala jsi odejít, neznám přesně, jak to bylo? Ono je to vlastně asi víc faktorů. Já jsem v té době studovala a do toho jsem vlastně pracovala. A já jsem najednou začala mít pocit, že to možná, že možná nejsem tak strašná, když to vlastně jako zvládám. Mít ten vztah, který byl fakt náročný, do toho tu práci na plný úvazek, do toho to denní studium, tak jsem vlastně začala přemýšlet nad tím, že jako možná nebudu až tak úplně hloupá třeba, když to jako jde. A potom už tam byly takový poslední kapky toho, co se jako dělo na konci toho vztahu, kdy už jsem si připadala tak extrémně ponížená, že už tam nechci bejt, že jsem se jednoho krásného dne vlastně zbalila a jako rychle jsem se zbalila a odešla se. Mm-hmm. Dá se říct, že bylo něco konkrétního, co ti otevřelo oči? Myslím si, že asi nic konkrétního nebylo. Bylo to takový, já tomu říkám, že taková ta poslední síla uvnitř mě, abych jako dokázala odejít, ale pravda, že jsem z toho vztahu odešla a že doteď říkám, že to bylo jako kdybych umřela jako tam uvnitř a zůstala jenom ta skořápka. A hrozně dlouhou dobu jsem se cítila jako úplně prázdná. Mm-hmm. Ty jsi z toho odešla, sama si už zmínila, že to pak trvalo přibližně 3 roky, než si vůbec vyhledala pomoc terapeuta, je to tak? Mm-hmm. A ty, když se asi se předpokládám za to styděla, o tom styděla mluvit, mm-hmm, nebo držela jsi to jenom v sobě, v té době, kdy už si třeba z toho odešla, tak co ti pomáhalo krůček za krůčkem někam se posouvat? Mm-hmm. Já mám velký štěstí na ty lidi, který mám okolo sebe. Takže mám vlastně takový 3 hodně blízký kamarádky, který můžu zavolat ve dne v noci a oni mě jako podrží. Takže si myslím, že to mi hodně pomáhalo. A já jsem taková, to mám už z dětství, protože jsem vlastně krasobruslila a dělala jsem to jako na nějaký vrcholový úrovni.
tak všechno dělám na 180%, takže když jsem na ty terapie začala chodit, tak jsem si řekla tak a teď chodím na terapie a teď prostě udělám všechno pro to, abych se prostě tady z toho bodu, kde jsem úplně na dně, dostala prostě nahoru a abych se toho už konečně zbavila. Takže jsem těm terapiím začala číst různé knížky, začala jsem chodit na poslouchat různý podcasty, chodit na různý semináře a vážně jsem začala vzdělávat o tom duševním zdraví a to mi jako extrémně pomohlo. Takže já jsem během 3/4 roku udělala jako extrémní progres a během toho potom 3/4 roce jsem konečně jako dokázala zase cítit nějaký štěstí. Mm-hmm. A ty nejenže si o tom mluvila se svými kamarádkami, se svým okolím, ale nyní o tom dokážeš mluvit veřejně. A kde jsi k tomu vzala sílu? Mm-hmm. Já mám jednu kamarádku, která si prošla něčím hodně podobným. A když jsem to s ní začala sdílet, protože já jsem to nevěděla, tak ona to začala sdílet se mnou taky. A já jsem si vlastně říkala, že a vlastně díky tomu vznikla i ta kapitola v mý knížce, která se jmenuje Nejsi v tom sama. A já jsem vlastně zjistila, že tím, že sdílíme to, co se nám stalo, můžeme pomoct někomu dalšímu. A tak jsem si říkala, že já se vlastně nemusím stydět za to, že se to stalo. A ačkoliv některý lidi, a už se mi to prostě stalo, mají pocit, že jsem možná slabá, tak já, ne, já mám zase ten pocit, že vůbec slabá nejsem. Že jsem silná v tom, že jsem se tomu postavila a že jsem řekla dost a že jsem se rozhodla na ty terapie jít. A to byl asi ten důvod. Já jsem si prostě řekla, že mohlo by to pomoct někomu dalšímu, aby se necítil anebo aby se nedostal do situace, v jaký jsem byla já. Mm-hmm. Ono, mnoho z nás si myslí, že se do nejrůznějších životních situací nikdy nedostane, ale sama vím, že i věci, které bych řekla, že mě se nemůžou stát, se mi také v životě staly. A co bys poradila těm, kteří ve stejné situaci nebo podobné situaci jsou a vlastně v tom začarovaném kruhu se točí a neví kudy kam, neví, mm-hmm, jak z ní ven? Já teď budu znít, nebo já teď řeknu přesně to, co jsem nesnášela, když mi někdo řekl, ale určitě se okamžitě seberte a odejděte. Jakože ta realita té změny toho člověka je hrozně malá. Ten člověk s největší pravděpodobností musí vyhledat taky pomoc odborníka. A jediný, komu to bude ubližovat, je ten člověk, který v tom je. Takže za mě osobně je zbalit si věci, co mám, a opravdu odejít. Protože ve většině případů, co jsem se bavila s těma, já se většinou setkávám spíš s holkama, tak všechny řeknou, že nikdy neměli zamčený dveře a že vždycky mohli odejít. Já jsem taky mohla odejít, ale já jsem tam zůstávala. Mm-hmm. A to je těch mých 50% toho celého konfliktu, toho celého domácího násilí je to, že jsem tam zůstala. Takže asi se prostě sebrat a odejít a tu odbornou pomoc najít co nejdřív, protože podle mě jsou věci, se kterými člověk potřebuje trošku pomoc. A když mě bude bolet zub, tak půjdu k zobaři. A mě bolí v tu chvíli duše, tak z toho duší prostě jdu k tomu terapeutovi. Mm-hmm. A někteří lidi jsou ve vztahu, kde se bojí. A bojí se ať už o to, kde budou žít, jestli se uživí, jestli přesně třeba to nízké sebevědomí je nebude blokovat, tak pokud se někdo bojí, dokážeš aspoň trošku poradit, jak ten strach překonat? Já jsem ten strach měla taky. Já jsem totiž myslela, že mě nikdo nemá rád, takže já jsem se bála, že když z toho vztahu odejdu, tak přijdu o všechny, protože mě mají rádi jenom kvůli tomu člověku, se kterým jsem byla. A já vlastně asi nemám recept na to, jak překonat ten strach. Ten strach tam asi prostě vždycky bude, ale taková ta kuráž, postavit se tomu, to už je to naše rozhodnutí. A já vím, že je to strašidelný a že člověk má opravdu pocit, že je k ničemu a že když z toho vztahu odejde, tak je nikdo a nikdo ho nemá rád, ale ono to tak většinou není. Já musím říct, že já když jsem z toho vztahu odešla, tak jsem sama byla překvapená, kolik lidí se mi ozvalo. Že mi rádi podají pomocnou ruku. A taky jsem měla sem kam jít, šla jsem na nějakou dobu k rodičům, ale potom jsem bydlela 3 měsíce u kamarádky a bylo to úplně v pohodě. Ale bylo to nejlepší rozhodnutí, které jsem udělala. Mm-hmm. Tvoje knížka se jmenuje Co by bylo, kdybych se přestala bát? Co se stalo, že ses přestala bát? Já jsem se asi nepřestala bát. Já už, když jsem dneska sem šla do toho podcastu, tak jsem vlastně přemýšlela nad tím, že se trochu stydím. A
to je možná ten důvod, proč tu knížku vydávám a proč jdu z kůží na trh. Já nechci, aby se lidi stydili za to, že se jim to stalo. A já si myslím, že člověk se musí bát. Člověk se musí bát, aby právě udělal ten krok proti tomu strachu a aby sebral tu kuráž. Takže já jsem se nepřestala bát, já se pořád bojím. A pořád v sobě mám ty emoce typu stydím se za to, že se mi to stalo, ale snažím se je neposlouchat. Mm-hmm. A pořád si říkat, že není za co se stydět a nikdo by se neměl stydět za to, že se mu to stalo. Podle mě by to měl vzít jenom jako takový pohon k tomu, aby se posunul dál. Moje teta tomu ráda říká urychlovač. Prostě my se do toho stavu máme dostat a tady nějaká špatná zkušenost, která se nám stane, nás tam prostě jenom posune rychlejš. Takže ne, já mám strach pořád. Máš strach pořád, já si myslím, že nějaká míra strachu je přirozená. Lidi, kteří si prožijou nějakou nepříjemnou zkušenost, tak se u nich může stát to, že jsou pak blokovaní nebo mají strach jít do nového vztahu nebo zkusit nějakou věc znovu. Pomohly ti třeba ty terapie v tom, že máš už nový vztah nebo už se vztahu nebojíš, nebo jak to teď máš v sobě nastavené, aby tě ten strach neblokoval třeba v tom jít do vztahu? Já od té doby vztah neměla. A je to pro mě asi ten největší strach, který mám. Ale snažím se na něm pracovat. Hodně na něm pracuji mentálně. Prostě se opravdu snažím soustředit. Takže když randím, tak sama sebe přistihávám při tom, že se snažím utíkat pryč z toho vztahu rovnou. Ale je pravda, že teď, prostě po nějaký té době, co už jsem od toho, už je to trošku jednodušší. Ale je pravda, že je potřeba, aby ta druhá strana měla velkou trpělivost. Protože to asi není úplně standardní, jako začínat si s holkou, která se tímhle neprošla. Je to náročný, ale podle mě se to dá. Jenom prostě člověk se musí trošku hodně mentálně hlídat, aby v tom vydržel. Poznala bys, kde bys teď třeba šla do vztahu nebo začal vztah, kde by se objevil podobný typ člověka, který by měl podobné sklony. Dokázala bys to třeba už brzo rozlišit, dokázala by se s tomu vyvarovat? Nebo co jsou ty varovné signály, aby třeba se ta situace neopakovala? To je těžká otázka. Já si nejsem jistá, jestli bych ty varovné signály poznala. Doufám, že jo. Doufám, že kdybych se do takovéhle situace dostala znova, takže bych to rozeznala rychle a rychle bych odešla. Ale já jsem třeba uzavřela takovou smlouvu se svojí kamarádkou, protože jsme si na to plácli, že si budeme ty věci říkat úplně na rovinu, co se v tom vztahu děje. A že třeba možná, když to nezaregistruju já, tak to třeba zaregistruje ona, protože už se do toho samozřejmě dostat nechci. Ale bohužel nevím, jestli se to dá poznat. Mm-hmm. Že si budete vzájemně trošku dělat zrcadlo. Přesně. A pomáhat. A já se v závěru zeptám, protože to by se podařilo celkem velmi úspěšný kousek. Ty jsi knížku vydala skrze crowdfundingovou platformu pointa.cz a je neskutečné, že ty jsi na realizaci potřebovala 122 tisíc korun. Tyto peníze, byť tam byl nějaký limit snad jednoho měsíce, si vybrala za neuvěřitelné 4 dny. Jak se to podařilo? Byl to takový malý zázrak. Ne, já jsem vlastně se snažila o té knížce dát vědět svýmu okolí. Oni většinou říkají všichni, že tu první knihu člověk vydá za pomoci svých přátel a rodiny. Takže já jsem to sdílela už předtím, než to začínalo, ten microfounding, tak jsem to vlastně sdílela mezi své přátelé a známé. A v den, kdy se ten crowdfunding odstartoval, jsem vlastně poslala ještě e-mail na celý auditní oddělení v rámci Deloitte, ve kterém pracuju. A to si myslím, že mi hodně pomohlo. Ta podpora ze strany toho Deloitte byla velká. A myslím si, že ta podpora byla i velká v tom, že mi přijde, že lidem už to není jedno. A lidi o tom chtějí začít mluvit, protože je to věc, o které se nemluví a o které by se mělo mluvit. Takže vlastně já jsem to zvládla díky tomu, že okolo sebe mám prostě lidi, kteří se vlastně nebojí o tom mluvit.
Moc ti, Věru, děkuji a blahopřeji, protože je úžasné za prvé to, že se ti to podařilo, že knížka je na světě, ale také to, že jsi obklopena takovými lidmi. Asi bychom všichni strach měli poslat pryč, ne co o nás řekne naše okolí, nebo co si druzí budou myslet, ale tvůj příběh může být inspirací, že někdy, když o tom bude mluvit, tak to okolí může být naopak výraznou pomocí. A ráda bych ti popřála, aby se dařilo jak tobě, tak tvojí knížce a ať všechno zlé zůstane už jenom minulostí. Moc děkuji, že jsi přijala pozvání. Já taky děkuji, bylo to moc příjemné. Hostem dnešního dílu byla Věra Stejskalová, autorka knížky Co by bylo, kdybych se přestala bát. A děkujeme také hotelu Falkensteiner, v jehož prostorách tento rozhovor vznikal. Pokud se dostanete do podobné situace, v jaké byla Věra? Věřte, že nejjednodušší, ono to zní jednoduše, je odejít pryč. Prostě odejít pryč. Protože protějšek se jen tak nezmění a naopak ta situace se může stupňovat. Takže nebojte se v sobě sebrat všechnu odvahu, která vám zbývá a neřešte, co si o vás pomyslí okolí, co řeknou druzí, jak to budou hodnotit. Prostě jděte pryč. A určitě také vyhledejte pomoc. Já jsem vděčná za to, jak byla Věra otevřená, protože otevřeně mluvila o tom, jak vyhledala pomoc terapeuta. Trvalo jí to 3 roky, než vůbec se k něčemu takovému odhodlala, ale říkala, že pomyslně stačil 3/4 rok na to, aby s tím terapeutem udělala neskutečný pokrok. Terapeut není něco, za co bychom se měli stydět. Může to být běžná součást našeho života, protože každý z nás se dostane do fáze, kdy pomoc terapeuta může být k nezaplacení. Když nás bolí zub, jdeme zubaři. Když nás bolí koleno, jdeme k ortopedovi. Takže pokud máme nějaké šrámy na duši, tak určitě terapeut může být někdo, kdo nám může velmi pomoci. Nedívejte se tedy na terapeuta jako na nějaké zlo nebo na něco, co potřebují jenom skutečně nemocní. Je to přirozená součást našich životů. Přeji vám hodně sil, hodně odvahy a pokud jste v nějaké nepříjemné situaci, nebojte se o tom mluvit. Protože naše okolí může být i přes naše obavy tím, kdo nám dodá sílu, kdo nám dodá odvahu, kdo nás podpoří a kdo nám pomůže. A praví přátelé budou přátelé vždycky. Takže nebojme se o tom mluvit se svým okolím a věřme, že naše okolí pro nás může být v mnoha životních situacích velkou oporou.